Tohle je LearnCheck online. Díky, že posloucháte. Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dalšího podcastu LearnCheck online. Moc mě mrzí, že teď musíte na nové epizody tak dlouho čekat. Omlouvám se. Jak už jsem vysvětlovala na některých místech online, na YouTube například, je to kvůli tomu, že mám teď hodně práce. Začala jsem na začátku dubna učit intenzivní kurz pro ukrajinské uprchlíky a jsou to 2 skupiny. To znamená, že celé moje odpoledne až večer je tím zaplněné a já prostě nemám čas a energii tvořit materiály online. No a potom byly Velikonoce, člověk má taky nějaké povinnosti ve svém soukromém životě, takže není čas, ale určitě se snažím, jak můžu, a například tento víkend jsem si našla více času na to, abych nejenom zpracovala další podcast, ale připravila také další videa na YouTube. Kromě toho jsem také pro svůj kurz vytvářela interaktivní cvičení, hry, které můžete najít na stránkách www.ilearncheck.com. Chtěla bych tímto poděkovat všem, kteří mě podporujete, ať už tím, že mi píšete milé komentáře, a nebo že mi posíláte něco přes Patreon, nebo přímo na můj PayPal nebo na můj účet, anebo jste si něco koupili na www.janaslav.cz. A moc mi to pomůže v tom, abych mohla vytvářet další videa a měla z čeho žít. Díky. Tak a dneska je téma auto. Takže pojďme na to. Pojďme na procházku s češtinou. Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dalšího dílu podcastu LearnCheck online. A dnešní téma je auto, neboli automobil, neboli vůz, neboli fáro, neboli kára, neboli autíčko. Zkrátka, každý tomu může říkat jinak. No, takže auto, když se někdo zeptá, jaké máš auto, nebo jaké bys chtěla auto, jaké auto se ti líbí, tak protože jsem žena, moje odpověď bude černé, nebo vínové, nebo tmavě modré. Zkrátka vám neřeknu, jakou značku auta bych chtěla, ale budu mluvit o tom, jak by mělo vypadat. Takže nejsem znalec nebo znalkyně technické stránky automobilu. Takže se na auto pojďme podívat jako laik. Auto má 4 kola normálně. Teď mluvím o osobních autech, ne o autech nákladních. Nákladní auta jsou ta, která můžou vozit těžké náklady, hodně věcí, například zásoby pro obchody, nebo takové nějaké produkty, nebo odpad a tak dále. Tak to by byl nákladák, nebo kamion, nebo týrák. A ještě existují auta,
která jsou velikostně mezi. A to jsou dodávky například. Nebo pick-upy a tak dále. To jsou auta, která mají nějaký nákladní prostor vzadu. Ale zároveň tam také můžou cestovat nějací cestující, nějací pasažeři. To, co vidíte, a to, o čem mluvíme, když se ptáme, jakou barvu má nějaké auto, to je kapota, nebo taky karosérie. Já tomu moc nerozumím. A pod kapotou se skrývá motor. Auto má také skla, okna, čelní sklo a zadní sklo a řidič, aby věděl, co se okolo děje, například když jede někdo za ním nebo ze strany vedle něj, tak se musí dívat do zrcátek, do zpětného zrcátka, které má uprostřed mezi sebou a svým spolujezdcem a také do postranních bočních zrcátek, která jsou vlevo a vpravo na automobilu. Jaké jsou ještě důležité části auta? Tak když chcete ukázat, kam chcete zahnout, kam zahýbáte, jestli doleva nebo doprava, tak potom to ukážete ostatním automobilům, ostatním řidičům prostřednictvím blinkru. To je takové světlo, které bliká přerušovaným světlem oranžově. A když chcete zastavit nebo brzdíte, to znamená zpomalujete, tak vám svítí červená světla. Takže ty pedály, které jsou dole pod volantem, volant, to je takové to kolo, které držíte v rukou, když řídíte, tak dole jsou pedály, které ovládáte nohama a ten, který je vlevo, to je spojka, že jo. Ta vám pomáhá měnit rychlosti. Ano a vpravo máte brzdu a plyn. Brzda vám pomáhá auto zpomalit nebo zastavit a když šlápnete na plyn, tak vaše auto zrychlí, zvýší rychlost. Vpravo vedle vás je řadící páka nebo šaltrpáka, kterou přeřazujete rychlost. Takže tam můžete zařadit 1, 2, 3, 4, 5, nevím, jestli ještě někde i 6. A nebo tam můžete zařadit zpátečku. A když zařadíte zpátečku, tak potom budete couvat. To znamená, že pojedete dozadu. No, taky můžete mít v autě autorádio a nebo navigaci. Navigace vám pomáhá najít cestu, ukazuje vám, kterými ulicemi máte jet, za jak dlouho tam budete, dokonce na vás navigace může mluvit. Já osobně jsem asi příznivcem spíše map a myslím, že je lepší, když řidič dává pozor na cestu a neposlouchá tolik hlas navigace a nekouká se na to. Ale samozřejmě, jak jsem řekla, nejsem tak zkušená a možná bych mluvila jinak, kdybych řídila častěji, hlavně na neznámých místech. No a ještě důležitá věc, kterou vidíte, když sedíte za volantem, jsou různé takové ciferníky, ukazatele, kolik máte benzínu v nádrži, jestli náhodou nepotřebujete natankovat, vzít na benzínce, na benzínové stanici, na benzínové pumpě benzín.
A také vám to ukazuje asi, kolik máte, jestli potřebujete doplnit olej, jestli potřebujete doplnit nějakou brzdící kapalinu. Samozřejmě v současné době už jsou auta modernější, elektronická a v každém to může vypadat jinak. A jsou velmi chytrá, pomáhají vám parkovat a couvat. Nebo to možná dokonce udělají i za vás. No. Když jedete, musíte dávat pozor, abyste jeli ve svém pruhu, to znamená v České republice vpravo, abyste nepředjížděli pomalejší automobily, které jedou před vámi, když je vlevo vedle vás plná čára, když není přerušovaná. Abyste neparkovali tam, kde je plná čára, abyste dodržovali rychlost, abyste dávali přednost v jízdě automobilům, které přijíždějí zprava, nebo které jsou na hlavní silnici. Abyste taky svítili, protože v České republice je povinné mít rozsvícená světla celý rok. Dříve to bylo jenom, když se začalo stmívat, když začala být tma, ale dnes musíte svítit celý rok. Máte potkávací světla a potom, když jedete mimo město, tak ještě používáte dálková světla. A když je mlha, tak musíte rozsvítit takzvanou mlhovku. No a kromě značek můžete na silnici potkat ještě semafory, to jsou světelné signalizace, jestli máte zastavit nebo můžete jet. Červená barva znamená, že musíte stát a oranžová, že se už můžete připravit a zelená, že můžete jet. No a když náhodou chcete jet někde, kde také jezdí vlak, tak musíte dávat pozor a nesmíte tam vjet na ten přejezd, když jsou dole závory nebo když už klesají závory. A pokud tam závory nejsou, tak nesmíte vjíždět na přejezd, když bliká červené světlo. Když svítí žluté nebo bílé světlo, tak můžete jet, ale stejně byste se měli rozhlédnout, podívat se doleva a doprava, aby do vás vlak nevrazil, abyste neměli nehodu. Když máte nehodu, tak pokud to nebylo tak vážné, tak musíte zavolat policii, která s vámi se píše nějaký protokol a vy potom budete muset nahlásit tu nehodu své pojišťovně. Každé auto a každý řidič musí mít pojištění. Říká se tomu povinné ručení, ale kromě toho ještě máte nějaké havarijní pojištění nebo něco takového. Musíte ho platit každý rok a když potom máte nehodu, tak vaše pojišťovna může proplatit škodu na vašem automobilu nebo na automobilu toho druhého člověka, se kterým jste se srazili. No a doufejme, že při té nehodě nebude nikdo zraněný, a to ani lehce, ani těžce nebo vážně, protože potom by musela přijet záchranka a odvést toho člověka do nemocnice. Ještě horší je, když je taková nehoda smrtelná. To znamená, že lidé
při ní zahynou, zemřou. A bohužel se to často stává. Řekla bych, že například motorkářům, lidem, kteří jezdí na motocyklech, na motorkách a jezdí dost rychle. A nebo prostě proto, že jsou bez srovnání s automobily nebo s kamiony menší, méně viditelní a také méně chránění. Tak kdyby vás ještě něco zajímalo, tak mi dejte vědět. Jinak myslím, že jsem vám toho řekla dost a dost, takže by to mohlo stačit. Mějte se krásně a nashledanou. Tak co? Naučili jste se nová slova? Mluvila jsem o tom správně? Je možné, že jsem udělala nějaké chyby, ale doufám, že aspoň ta slovní zásoba byla buď nová, a nebo to bylo zopakování toho, co už znáte. Jací řidiči jste vy? Řídíte často? Jezdíte autem nebo možná na motorce často? A nebo dáváte přednost například kolu nebo hromadné dopravě? Budu se těšit na vaše komentáře a přeju vám krásný den a jako vždycky doufám, že na další podcast nebudete muset čekat tak dlouho. Nashledanou.